Takže já zdravím všechny holky a kluky, já jsem Legoman TV a dneska tady máme další video, je to asi po třech nebo čtyřech dnech, ale to vůbec nevadí, protože jsem nevydával videa, tak jsem, co to tady jmenu za hovadiny, no nic. Takže lidi, v dnešním díle bych chtěl pochytat víc dinosaurů, víc všeho, jinak jste si mohli všimnout, že mám hodně peněz, takže si určitě něco koupíme a... jinak obrovský dík těho 310 odběratelů lidi, doufám, že to nebude stát a doufám, že to půjde nahoru. Určitě zase někdy natočím video s Krtym a chtěl bych si koupit, nevím jestli dneska, ale určitě tu klec pro toho vodního dinosaura za 350 tisíc a chytit ho, jak nás v prvním díle sežral. Jinak lidi, jen tak jsem se tady projížděl a kromě toho, že jsem se našetřil ty peníze, tak jsem tady nic nepostavil a projížděl jsem se tady a nějaký cápek tam zabil dinosaura, jako by nemohl si ho vzít k sobě do klece, tak jsem se ho vzal já, že jo, dal jsem jenom Ečko collect. Je celkem roztomilý, vidíte ho? Takový, okej, tuťuňuňu. Okej. Celkem mě mrzí, už jsem teda přišel k čemu je tady ta klec, to je pro ty bíložravce. Celkem mě mrzí, že vlastně ty dinosauři se nehybou. Že byste třeba mohli krmit nebo je pustit po tajtom parku. No. To je všechno. Jinak jsem teda přišel na to, že když budeme chtít něco postavit, takže si vylezeme sem. Tady, takhle. Počkej. Tudy. Jakože takhle nahoru a můžeme vyskákat úplně až nahoru. No tak. Počkejte, budeme sem, takhle bum, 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 bum. Takhle se otočíme a jdeme teda něco postavit. Takže dáme takhle bum. Co si koupíme? Koupíme si ty palmy. Přibyly nám tady ty palmy nebo ne? Víš, že nám přibyly. Cože, k čemu to bylo? Bojepolka, Stegosaurus. Aha, ok lidi, takže sorry, já jsem si to nepřečetl, ale přibyly nám tady ty palmy, jo, tady do tý ohrady. Přibyly nám palmy a tady to různý, jak bych to řekl, ta tráva a to. Jinak si můžeme koupit zase dům, že jo, za 300 tisíc, upgradeneme náš domeček, kde budeme mít počítač a tady ty věci. 180 tisíc, Triceratops, a má něco to. Jo, a to je tohleto. Takže my bychom si nejdřív museli koupit tu klec a až pak teprve to. Takže to se mi ještě nechce, protože přece jenom je to hodně peněz. To hodně peněz. Takhle půjdeme a koupíme asi ty kontejnery za těch 80 tisíc. Počkejte, dáme si takhle pohled a uvidíme, kde se nám postaví. Takže boom. A ano, už to tamhle vidím, už jsem to tamhle mohl vidět. 80 tisíc, ok, už nás zbývá raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest věcí, to je celkem málo, nebo já nevím, jestli hodně, ale pak už to bude jenom, že bude lovit ty dinosaury, no. Ty kontejnery, ty jsou boží. Hashtag Legoman má rád kontejnery. Tak, tady to by mě zajímalo, na co to bude, jestli to vůbec na něco bude. Tamhle teda ten kontejner. Ok, máme posledních 150 tisíc. Teď je otázka, jestli to utratit tady za ty dvě věci, nebo ne. Našetříme si 180 a koupíme si tohleto, lidi. Já stejně nevím, jak to vypadá, zajímá mě to. Takže jo, už víme, co si koupit. Už víme. Tohle je taky hustý, tohleto. To je vlastně ten vstup do toho, tam bude ten mořský dinosaurus. Ten jak nás chtěl sežrat. Jak jsem se ho lekl. Ne, já jsem se nelekl jeho, já jsem se lekl té potvory, která vypadala jak světlo. Prostě lidi tam byla, hej určitě si puste ten první díl, tam byla potvora, která vypadala jak světlo. A já jsem k ní šel a najednou jakoby jsem se lekl, jakoby že jsem se sebou takhle cuknul prostě, že jo. OK. 180 tisíc, dáme na to. Takže bum, bum, bum. Ok, rovnou to projdeme tady.
Moje autíčko. Z toho máme teďka Monster Truck normálně, hele. Jo, vyjelo to. Já jsem říkal, tady to auto umí nemožný. Tohle to auto zvládne cokoliv. I vodu. No, vodu zas tak ne, ale zvládne to cokoliv. OK. Jdeme sem. Já počítám s tím, že tady už není žádný místo, takže se to postaví tady. Tady někde jako jo. Tam ten pterodaktyl, ten je velikej. Už máme 3 dinosaury, to je dobrý. Ještě budeme hledat k něm samečky, samce a to. A to už bych možná udělal nikdy zase mimo video. Uvidíme lidi, uvidíme. Takže boom. OK, čekal jsem, že to bude něco lepšího a ona je to jenom klec. OK. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Šest vlastně, já nepočítám tohleto, ten Apex House. Teda Duplex House. Jsem ho celý dostat. To je celkem blbý. To je celkem hodně blbý. Takže to asi to nevím, jak si vydělám tolik peněz. Jako jo, já na to mám, že si vydělá tolik peněz, ale bude to trvat fakt dlouho. Fakt dlouho pro mě to bude trvat. OK, reset ATV a jdeme sem a jdeme lovit ty dinosaury. Uvidíme, kolik jich dneska ulovíme, chtěl jsem ulovit toho vodního, ale bohužel. Kouknem se, co je tady ta za dinosaury ještě. Tady ten triceratops, ten vypadá dobře, ale proč má červený oči? Tyjo, co bychom mohli chytit? Tady toho můžem, tohle můžem, tohle, toho tuším taky, tohle ne. OK, uvidíme. Máme dva náboje, takže když tak se vrátíme, ale teďka bych chtěl chytit fakt co nejvíc těch dinosaurů. Teď jo, nevím, jestli budeme chytat zrovna ty malý, ale asi jo. Jo, tak to byl dobrý začátek s autem. Jestli budeme chytat ty malý, tam ty mršky, aby jsme měli všechny. Těch můžeme mít maximálně 4 asi. Ty malý mršky a já vím, kde se nacházejí. Oni se nacházejí jakoby někde u té pláže, že jo. Ale lidi, Stegosaurus, hele. Tamhle to je Triceratops, tak že bychom chytili oba dva. Jdeme na to, jo, jsem připravený. Jinak lidi, kdo neznáte legendu o tajtom Tycoonu, tak je to tak, že... Bum. Jo. Máme. Jo, máme Stegosaura, dobrý. Tak je to tak, že tady ten Tycoon dřív byl Zoo Tycoon. Oni ho předělali. Nebo aspoň jsou o tom spekulace. Hej, tady ten vypadá nějak zajímavě. Bum. Máme to lidi, dva dinosaury, nice. Nice, je to fakt super. Koukneme se na ty, když jakoby sem kliknem, tak tady by někde mělo být počet dinosaurů, kolik jich můžeme maximálně mít. Nebo někde to je napsaný aspoň. Kódy nechci, questy taky ne. OK, jdem se kouknout na ty dinosaury a rovnou se vezmeme náboje. Nějak vždycky můžeme mít u těch si děláš srandu. No. Tak to jsem nečekal. OK. Budeme muset jít pěšky. U těch větších dinosaurů je to tak, že vy můžete mít maximálně dva, ale když mají větší ohrady, tak třeba víc. Třeba u Tyrannosaura Rexe tam můžete mít dva, že jo? U Pterodaktylu 4 nebo 2, teď nevím. Ale u tam těch malých mršek 2, to vím, že jo? U Spinosaura taky dva asi, nebo jedno, já fakt nevím, tyjo, ale uvidíme. Ono by mi to když tak něco napsalo. Jinak já to budu dělat když tak mimo video, že jo, až bychom tady to celý dohráli, tak jakože ještě budu zabíjet ty ostatní dinosaury a když mi je nepůjde kolektnout, tak to znamená, že máme jako plnej ten. Co je tohleto? Jo, to je dobrý, nic, OK. Ale a co je tady, to můžeme tudy chodit? Páni, tak my tady máme vlastní vchod.
Hele, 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 tak to je hezký. To je luxusní. OK, jdeme, jdeme, jdeme. Co nechci. Je do našeho shopu. Lidi, určitě, určitě zajděte tady do toho shopu. Já budu tady prodávat a vy si můžete koupit třeba, já nevím, co je tady. To vypadá jako lepidlo. Vy si můžete koupit tohleto lepidlo. Víte co, koupíte si lepidlo. Oblepíte s ním toho dinosaura a on, já nevím. K čemu by vám bylo lepidlo tady v tom jurském parku? Oh, penízky, tak jo, vybereme. Sice to nebude moc, jenom 40 tisíc, 60, ok. 60 tisíc, 61. Aspoň něco. Lidi, takže jo, tady máme ty dinosaury. Tady vlastně je tam ten starý a tady je ten novej, ten je taky už ty to oko, ty jo. Ale já jsem chtěl to vlastně, že jo, do té dart guny. Si vzít ty darty, dobrý. Máme. Bum, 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 bum. Možná, že ještě něco koupíme, 180 tisíc to stojí. Jo, tak možná, že ještě koupíme ty, protože máme 84. Takže ještě 100 tisíc. Musím ještě kouknout na to triceratopse. Tady bouty, tady by měly být... Jo, moment, tak tady by měly být tamty, tady ty, tady by měly být... Ve skutečnosti by tam měly být ty... Velociraptorové, ale oni tam budou tady ty, bohužel. Nevím, proč to tak udělali, nevím, proč tady nejsou jakože všichni dinosauři, jakoby z toho filmu třeba. Ale je to tak, je to škoda, ale OK. Lidi, ten je hustý, ten je velký, hej, jako. Já se bojím toho jeho oka. Se celkem bojím toho jeho oka. Takhle zepředu vypadá strašidelně. Jak kdyby se mračil. Vidíte tu hubu? OK. Tady má velký ocas, tady má takhle bodliny. To nevím, jestli Triceratops měl, ale tuším, že ne. A tady budeme mít toho velkého obra, za který můžeme skočit. A nedostaneme, jo dobrý, dostaneme se ven. Počkejte, tak já, když mě tady to napadlo, tak rovnou to takhle přehubsem. A teď jdem si pro auto. Reset ATV, jo, ono tady už bylo. Boom. Jdem. To ono vždycky to auto jakoby, takhle, vy kliknete na šipku a ono trvá třeba sekundu, než se jakoby pohne. Jakoby, že je tam slyšet, jakoby, že je to jak celkem v reálu, jakoby, ne v reálu, ale jakoby, když na to prostě dupnete nečekaně, tak je to takový. Hele, tamhle nějaký cápek. Ahoj cápku. Se kouknu na můj park, mi závidí. To bude ten ganík, ne, bez tak ten, jak má těch 400, co říkám. Tak naskoč ganíku. Chceš naskočit? Já tě odvezu, víš co. OK. Tak jo, ganíku, já nechci tě brát teď do parku, ale uděláme to tak, že tě vezmu na výpravu. Takhle tady s tou mojí pistolí, vidíš, teď ji držím v ruce. Vidíš to? A lidi, máme. Boom. Nice, máme. On mi ukradl auto. Dobrý. Ale, ty hajzle. OK, jedem do parku. OK, tak jo, pojď. Rovnou tě vezmu do parku. To je celkem dobrý tady ten cápek, tyjo. Většinou by hráči ukradli auta a odjeli, ale... A pak mi ho nevrátili, ale tady ten mi ho dokonce jakoby jel ke mně, že jo. Takže díky ganíku. Jinak, sorry za to, že jsem ti řekl hajzl. To je jako fakt sorry, to mě mrzí, hele, to mě mrzí. No tak zavři se, dobrý. OK. Počkejte, napíšeme mu Welcome to you. Vítej v jurském světě. Parku teda. Sorry.
je dinosaur. Hej, jak je to tady vysklený, ne? Pro ty dinosaura byste se tam mohli koukat, ne? Je úplně krutý, hej. Tady máme dalšího dinosaura, tamhle. On si to tady takhle prohlíží, víte co? Ale fakt mrzí mě, že ty dinosaury se nehejbou. Ale to už by zase bylo moc animací. Nebo jakoby, že takhle vy se odpojíte, připojíte se a... Vy se odpojíte, připojíte se a oni se ty dinosaury nehejbou. Než to takhle by se hejbali a zase by to bylo moc ukládání a všeho, že jo. Přece jenom Roblox je takhle na tom webu, takže... Hej lidi, a já bych možná udělal to, že bychom si těch 180 našetřili, takže... Teďka bychom mohli jet na to zase, pro ty dinosaury, za 70 sekund a prošli bychom, teda prošli, koupili bychom ty palmy a to by bylo asi všechno dneska. Uvidíme, ještě uvidíme, třeba nás něco překvapí, nebo třeba potkáme krále, Tyrannosaura Rexe, to by bylo něco. Kam zmizel? Zamířit. Pozor. Pal. OK, ale nikde není, takže po něm nemůžu pálit, škoda. Ježiši, on je tady, že se nestydíš. Se nestydí. Víte, co by mě celkem naštvalo? Kdyby mi vzal ty darty a oni by se mi museli zase od... 200 sekund, nebo kolik tam je. Hej, ale celkem škoda, že nemáme třeba tadyto, tyjo, hej, tadyto sniper, ne, to vypadá jak minigun, tyjo, já nevím. Nebo tady, hej. Tohle to je sniperka. Tohle to je něco rychlého, tadyto vypadá jak minigun, nebo nevím. OK, a hlavně se do toho vejde víc nábojů, takže jdeme do toho. Teda, jdeme na to. Jdeme lovit další dinosaury. Možná, že bychom mohli aspoň nakouknout, jak ten král zvířat, teda dinosaurů, vypadá. Takže bum. Otevři se. Sezame, otevři se. Sezame. Bum. Bum. Lidi? Lidi? Halo, dveře. Dveře? Moje dveře. Haló, dveře. OK, tady ty dveře fungujou. Dveře. Moje dveře. Dveře, nota. Co je s těma dveřma? Oni mi nechtějí otevřít se dveře. Ganíku, vypadni odsaď. Ganíku. Ty jo, co s tím, jo? Oni se mi nechtěli otevřít dveře. Já jsem to říkal, já to věděl, že tady ta hra má i svoje bugy. I svoje bugy má. Tady jsem hodil pěkný flip. Ach jo, reset ATV, bum. Dáme teleport tu park, protože... Nevím, jestli se tím dveřím něco stalo. Ale asi jo, asi jsou uražený, že přes ně furt chodím. Jsou nějaký líny se otvírat. No. Tyjo, zrovna když chci jít na... Fakt jakože daleko, teda daleko. Zrovna když chci jít fakt jako někam, kde něco, jakoby... Chci podniknout, nebo nepodniknout, ale kouknout se tam. Tak to prostě nejde, protože jsou zavřetý dveře, které nejdou otevřít. Nic. Otevři se. OK, jdeme pěšky, kašlám na to. Budeme borci bez auta. Protože tam ty taky chodí bez auta. Otázka je, kam půjdeme. Možná tamhle k té skále, přece jenom tam je něco, co vy už dobře znáte. OK, bereme to tady přes tu velkou skálu a půjdeme tam. Půjdeme přes velkou skálu na malou horu.
co to je? A on je to strom. Čau strome. Jak se máš? Ahoj. Hele, hustý lidi. On tady není. Nebo jako je, ale není. Zároveň. Oh shit, na to se nesmí koukat. Moc spoilerů. Všeho. Všeho moc škodí. Teda, když je všeho moc, tak to škodí, nebo tak nějak se to říká. Oh lidi, a tady to jsem vám ještě neukázal, tuším. A to je sopka, která tady je. Tamhle vidíte, hej, tam je tunel. Tam něco je bez tak. A tam se asi nedostanem zatím. Ale lidi, určitě si to pamatujte a když tak mi to napište do komentářů, ať se jdeme kouknout tady do toho tunelu někdy. Protože tam je tunel, který někam vede a já se tam teď bojím dostat. Protože je tam láva. Ale pak tam ta láva končí. Takže mi to určitě napište, protože bych já na to zapomněl, že tady ten tunel je. No. Je lidi! OK. To je celkem, ale tamhle je pterodaktyl, ale tamhle jsou ty nový, který by jsem teď mohl chytit. A tamhle je náš kamarád velký, který mě vždycky chtěl pokousat. Ty ne, nerespawnuj se, nerespawnuj. Já tě chci. Pojď sem. Bum. Kam zmizel? Jako vážně, já jsem do něj střelil a on najednou nic a zmizel. Dinosauři mě nemají rádi. Počkej, moment, co mi všechno chybí za klece? Buj T-Rex, Pilosaurus Tank, Spinosaurus. Počkej, moment, takže tady toho bych mohl chytit a měl by jít zavřít. A ty se nehejbou, ty vypadají, že jsou hodný. Ahoj, hodnej dinosaure. Oh, máme Amargasu něco. Amargasaura, nevím, co je to. A právě nám došly náboje. Ale lidi, my se jdeme kouknout našeho kamaráda, který tady žije. Tamhle je kamarád, vidíte ho lidi, vidíte toho kamaráda. To je náš kamarád, pojďte se s ním hrát. Hej, to je hustý. Lidi, celkem se ho bojím. Jak si hraje, ne? Jak se točí. A tamhle je naše světlo. Tamhle je naše světlo. Tamhle světlo, co mě minule sežralo. Ahoj, světlo. Ok, tam už nejdu, tam se bojím. To mě normálně leze mráz po zádech, když vidím to světlo. On to není světlo, že jo? On je to nějaká potvora. Wow. To je dobře. Ale víte co lidi, hej, skláně si se leknu, ok? Necháme se zabít. Přece jenom nepřijdeme o peníze o nic. Kde je ten dinosaur velký? Já skláně si se leknu, jo? Ty vole. Ne, tohle to nebylo. Ty vole, ono to ještě rve. Hej lidi. Tak to ne, kamarádi, tak to ne. Ono to ještě udělalo nějaký zvuk a já jsem se lek, já nevím jestli toho zvuku. Nebo jak ta potvora vystartovala, to bylo nečekaný. Fuj lidi, já jsem se lekl. Fuj. Ble. Ne, bojím. Ne, už tam nepůjdu. A když tam půjdu, tak jenom chytím toho dinosaura, fuj. Lidi normálně lezem ráz po zádech, nedělám si srandu. Hej, já jsem normálně tak lekl. Ježiši Maria. Takovýho malýho pindi. Ty jo, hej, fakt jako. Brutál. OK, našetříme si teda těch 180 tisíc. OK, tady jsme a půjdeme se kouknout na toho našeho dinosaura, kterýho jsme chytili a to, no. A ukončíme tady to video. Hej lidi, já jsem se, že se neleknu, protože jsem věděl, že ta potvora vystartuje. A já jsem se přesto lek prostě. Fuj, bojím normálně. Normálně fakt, hej, normálně se bojím, normálně mi leze takovej nemilej mraz po zádech z toho hnusního parchanta, fuj.
trošku rychleji by to mohlo jít. Takže bum, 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 bum. Máme to. OK, jdeme. Fuj lidi, já se bojím. Normálně. Aspoň vidíte, jaká jsem lama, že se bojím takovýho malýho pindi. To je prostě fujky, hnusný, nevím, ošklivý. Je, tamhle už vidím toho dinosaura. My máme vlastně dva triceratopse. OK, koupíme teda tohle. Bum. Tak vidíte, že nám tam přirostly dvě palmy a tráva. Takže už nám zbývá jenom raz, dva, tři, počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět. OK. Čau triceratopsi, čau další triceratopsi a proč ty seš otočenej? Je, ten je hezký taky, ten je takový zajímavý. Má roztomilý očíčko. Ukaž ty bodliny, hej, to vypadá celkem hustě. A mě to píchá do nohou, au, to bolí. Ne, OK, nic jsem neřekl. OK lidi, já bych řekl, že bychom to tady mohli ukončit. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Určitě zanechte like, odběr, koment. Já se s vámi loučím a u dalšího nového videa. Čau.